tady po zápase v Rakovníku proti Vanům další porážka, další zápas, kde těch pozitiv asi moc nebylo. Našel bys tam vůbec něco, čeho by se dalo chytit, na čem by se dalo stavět? No, viděli jsme, když máme pohyb v útoční třetině, že jsme na tom dobře, ale dnes jsme zdaleka neměli 60 minut, nevím jak dlouho, ale to trénujeme tréninkově, když to děláme, tak to funguje, musíme to dělat prostě od první do poslední minuty. Takové dvě branky, jedna v podstatě pěkná přihrávka tady od druhá, vypůjme nás důrazu a přišlo mi, že to nám možná trošku chybělo, že ta situace byla v podstatě jediná, možná to bylo potom víc do té branky chodit obecně. Já myslím, že musíme prochodit do brány, protože tam padá nejvíc gólů, že jo, a říkáme furt a prostě věřím tomu, že tam prostě budeme chodit víc a víc, že nějaký ty hnusný kvůli budeme dávat, my nebudeme určitě hrát na krásu, prostě musíme dávat co nejvíc gólů z toho přebrnkého prostoru, kde padají ty góly a jsme to tak bude. Výsledkově pochopitelně zklamání, je to motivace do zbytku té přípravy si ještě před sezónou zvednout tu náladu, mimo jiný třeba i to vrátit slávy Fedenu v podvětě. Jo, určitě, my musíme vyhrát za každou cenu, ještě takže musí být úplně jiný tým a prostě to musíme přes, jako, ale je to prostě, je to tým, který bychom měli porážet ze sedě zápasů, že všechno bude 9x, 10x, to nevyšlo, ale já věřím, že ve čtvrtek budeme hrát úplně jinak a že vyhrajeme a budou tam ty samé dobré věci, které trénujeme. Úplně poslední otázka, tohle byl dneska poslední výlet po Starorak ve Středočeském kraji. Vracíme se na zimák, ten dneska prošel klaudací. Jak se nám to poslouchá, jak se těšíte do výlet? Těšíme se hrozně moc, je potom hrozně hrát, po to dojíždění, ale to taky to bylo takový. Byli jsme všude možně, ale už se pak těšíme do té naší arény a i naši lidi prostě budeme hrát doma, na domácím stadionu, kde budeme mít vlastně vlastní malý kluzniště, nebo se pak těšíme a už aby to bylo.